Ty vole, tak tady to vypadá jako halus. Nový uchycení, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Jsem trošku natěšený, nastřelený. No, jsem po tréninku, totiž tak to vždycky bývá. I když to téma není vůbec zajímavý. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že bla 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 bla. A vítám vás u dalšího dílu tady toho seriálu Svaly v autě. Podcast, který má úplně ten nejoriginálnější, nejdebilnější název. No a v dnešním díle si budeme povídat o tom, jakým způsobem si nastavuju svůj trénink bršku těla, tak aby jsem vždycky tomu tréninku dal nějakou určitou prioritu. Prostě abyste věděli, jak ten trénink poskládat, aby to prostě stálo za to, abyste mohli vybudovat pořádnou masu svalů i v pohodlí vašeho domova. Takže se připoutejte prosím a vyrážíme! Jo, připoutáme se ještě. Vyplivneme žvejkačku, abych to vám tady nemlaskal, i když Godzilla dobrá, že jo? Tak. Tak jdeme na to. Já jsem rád, že vás tady zase všechny mám. Já vím, že oni tady ty videa, ať je to tady to Svaly v autě, nebo ať je to Lexikon výživy, tak nemají úplně takové zhlídnutí. Ale zase si moc vážím všech z vás, který se na to přece jenom podívají, protože vidět, že vás opravdu o tom cvičení zajímá potom úplně všechno a chápu, že to je úplně takový to ultras jádro tady fanoušků z YouTube, který se tady na to koukají, takže jsem vděčný za každý zhlídnutí, za každý like, komentář. Pokud byste chtěli jednoduchým způsobem podpořit tady ten můj kanál a tu moji tvorbu, tak rozhodně odebírejte tady ten můj kanál, ať všichni vědí, že se dá makat i takhle v klidu doma. Moc si toho vážím, děcka. No ale proč se dneska budeme bavit o tady tom? No, budeme se o tom bavit z toho důvodu, protože já jsem teďko před chvilkou docvičil právě můj trénink vršku těla a jak víte z mých videí, tak já mám ten vršek toho těla vždycky nastavený s nějakou prioritou. To znamená, že jednou to jedu se zaměřením na kozy, jednou to jedu se zaměřením na ruce, jednou to jedu se zaměřením na záda. Dneska jsem to jel teda se zaměřením na ramena. A chtěl bych se vám právě ohledně tady toho trošku poradit, abyste věděli, jak ten trénink máte nastavit tak, aby to bylo co nejefektivnější. Ano, to je to správné slovo, nejefektivnější. Jak víte, tak já teď momentálně cvičím 5x, pokud mi to vyjde dobře, tak 6x týdně. Každopádně cvičím vršek, spodek, vršek, spodek, vršek, spodek, tak, aby jsem to svoje tělo měl v rovnováze. To je totiž u toho cvičení velice důležitý. Ať už budete cvičit tak nebo jinak, to je úplně jedno. Vždycky se snažte o to, abyste to tělo měli v rovnováze. Takže pokud máte čas cvičit maximálně 3x týdně, vždycky se snažte v tom tréninku odcvičit úplně celé tělo, pokud možno ideálně rovnoměrně. Prostě tak, aby to tělo bylo v rovnováze, nevedlo to k nějakým disbalancím a byste potom nezačali trpět třeba nějakýma zraněníma nebo nějakýma chronickýma bolestma, krční páteře, spodku zad a tak dále a tak dále. Teď to všichni už znáte, že jo? Já teda cvičím teďko takhle 5x nebo 6x týdně. Mám to teda rozdělený na ten vršek, spodek, vršek, spodek. Více zaměřuju na ty nohy, takže pokud cvičím 5x týdně, tak vždycky jedu 3x nohy, 2x ten vršek. Ale samozřejmě proto, aby jsme splnili jednu z těch základních podmínek toho tréninku, aby byl co nejefektivnější. A ta podmínka je to, že každou tu svalovou partii máte odcvičit alespoň 2x týdně, tak si vždycky ten trénink nastavím s nějakou prioritou. To znamená ten vršek toho těla, u těch nohou tam jsou to vždycky nohy, prostě tam není co řešit. Ale u toho vršku toho těla tam se to nedá prostě tolik stihnout, protože jak moc dobře taky víte a i to, co se snažím učit vás a i to, jak vám nastavuju tréninkový plány, je v tom duchu, aby ten trénink byl co nejkratší, ale samozřejmě co nejefektivnější. Takže já sám cvičím každý ten svůj trénink maximálně 30 minut, i řekněme s nějakým rozehřátím, u někoho to může být třeba 40 minut s tím rozehřátím, ale prostě snažím se, aby ten trénink byl co nejkratší, to znamená 30 minut. Cvičím takhle od jak živa, funguje mi to, to, co jsem s tím dokázal vybudovat, tak tady vidíte všude ve videích nebo různě na sociálních sítích. A to, že ten trénink je takhle krátký, je díky tomu, že dává mezi těma sériema krátký ty pauzy a stačí mi díky tomu právě lehký vybavení nebo lehký závaží. Nemusím prostě nakupovat těžký činky, nemusím mít doma půl kilo, půl tuny závaží a podobně, aby jsem dokázal vybudovat nějakou hmotu.
ale samozřejmě je potřeba tam splnit několik podmínek. To, že máte jezdit do vyčerpání, nebo že máte unavity svaly, to jsme si tady říkali v některém z předchozích dílů tady toho seriálu, ale jedna z těch důležitých podmínek je taky ta, že musíte každou tu svalovou partii odcvičit alespoň dvakrát týdně. No a potom, když si vezmete, že cvičíte ten vršek toho těla, tak na to samozřejmě ne vždycky potom zbyde čas, že jo? Protože samozřejmě on ten trénink tím, že má mít půl hodiny a jsou prostě důležitý svalový partie, jako jsou kozy, záda, takový ty velký svalový partie, který je potřeba vždycky nějakým způsobem odcvičit, tak věnovat se potom nějakým periférním oblastem, jako je třeba váš biceps nebo jako je váš triceps, tak není úplně tak jednoduchý a splnit potom tu podmínku, že byste to měli odcvičit alespoň dvakrát týdně, se může zdát trošku nemožný. Každopádně, to, co vám všem radím, i když mi píšete na Instagramu, nebo i když se mě ptáte tady v komentářích, tak je to, abyste v každém tom vašem tréninku volili co nejkomplexnější cviky. Nejkomplexnější znamená, že každý ten cvik bude zapojovat co nejvíc svalových partí zároveň. To znamená, když si vezmete jako příklad třeba kliky, což je komplexní cvik na kozy, tak vy u toho kliku posilujete zároveň i ramena a posilujete u toho zároveň i tricepsy. A ne zanedbatelně. Vždycky se u toho ten sval celkem dost tady u těch komplexních cviků zatěžuje. On tam odvádí poměrně velkou práci, protože když si vezmete, že třeba jste začátečník ve cvičení a nemáte třeba ještě tak silný ruce, to znamená nemáte třeba tak silný tricepsy, tak dost často se vám může stát, že když děláte kliky, tak právě jako první chcípnete na ruce. To znamená, že vás jako první začnou bolet i ruce a i když byste na ty kozy pořád měli sílu a dokázali byste vytáhnout nějaký další kliky, tak ty ruce vám to prostě neumožní a chcípnou. To je jasná známka a důkaz toho, že se u těch cviků nebo u těch kliků právě ty tricepsy posilujou. A nezanedbatelně. A to znamená, že pokud do toho vašeho tréninku zařadíte hodně tady těch komplexních cviků, jo, třeba na ty kozy konkrétně takhle kliky, na záda třeba přítahy v předklonu nebo schyby na hrazdě, tak vždycky u těch cviků zapojíte právě i ty periferní svalové skupiny, jako je třeba u těch cviků na ty záda, u těch přítahů nebo schybu na hrazdě biceps a u těch kliků právě třeba ten triceps nebo ramena. A proto potom se samozřejmě v tom tréninku nemusíte tolik zaměřovat a nemusíte věnovat tolik času, abyste tady ty menší svalové partie cvičili izolovaně. Jo? To znamená, že potom můžete některé ty cviky vynechat na tady ty menší svalové partie. A proto já, když v tom svém tréninku zařazuju třeba ty schyby na hrazdě nebo ty tlaky na ramena, tak dost často se stává, že třeba nějaký izolovaný cviky na triceps nebo izolovaný cviky na biceps, tam potom samozřejmě vůbec nedávám, jo? Každopádně já tady teď musím něco vyřešit, takže si dáme krátkou reklamní pauzu a hned jsem u vás zpátky, jo? Tak, to bychom měli teda. To bychom měli vyřízený to, co je důležitý. A teďko to méně podstatný, nebo ještě důležitější naopak. A to je teda, jak si ten trénink teda poskládat, abyste to teda chápali. Tak já, ať se zaměřuju v tom tréninku toho vršku těla na cokoliv, tak vždycky tam zapojuju následující cviky. A to kliky nebo tlaky s jednoručkama. A ideálně ty tlaky s těma jednoručkama vždycky jednoruč, protože nemám lavici, musím to dělat na zemi, navíc mám lehký ty jednoručky, takže když to dělám jednoruč, tak tam můžu poskládat víc toho závaží, navíc ty tlaky jednoruč víc zapojujou střed toho těla, což je samozřejmě důležitý, mít silný ten střed těla, zároveň se tam u toho hodně právě zapojí ten triceps a to rameno. Jo? Takže tlaky s jednoručkama na kozy, to znamená taková ta obdoba toho bench pressu. Nebo samozřejmě, když nemám tolik síly, nebo to chci udělat trošku jiným způsobem, tak pochopitelně kliky z důvodu, který jsme si řekli před chvilkou, že to automaticky zapojuje ramena a tricepsy. Druhý cvik, který zapojuju skoro vždycky, jsou schyby na hrazdě. Od té doby, co tu hrazdu mám, tak jedu jednoznačně téměř v každém tréninku. A to z toho důvodu, že to opět zapojuje zadní delty, který je složitý prostě procvičit a zapojuje to samozřejmě veškerý zádový svalstvo, ale ve velký míře právě i bicepsy. A pokud je to trénink, kdy se potřebuju zaměřit víc na paže, to znamená, že potřebuju tam víc právě ten biceps zapojit, tak dělám právě i ty schyby na hrazdě tím podmatem, to znamená ty přítahy tím podmatem, který ten biceps zapojí ještě víc.
Jo, vy sdělili jste to buď na Instagramu, nebo zrovna dneska jsem to dělal v tom svým tréninku, protože jsem tam ten biceps chtěl mít víc procvičený. Nedával jsem tam ty cviky na ten biceps, ale tím, že jsem ten biceps vodil právě těma schybama na té hrazdě, tím podmatem, tak jsem ho už zapojil, aniž by jsem tam ty cviky na ten biceps samostatně jakoby dával, protože dneska jsem se zaměřoval na ty ramena. Takže jezdím ty schyby na té hrazdě vždycky. Pokud nejedu na té hrazdě, pokud na to nemám sílu nebo jsem vyčerpaný, protože to se dost často stává, tak rozhodně dávám přítahy nad matem v předklonu těch jednoruček. A to z toho důvodu zase, že to zapojuje zádový svaly, zapojuje to zadní delty, horní část těch zad. Velice komplexní cvik, zapojuje to i spodek těch zad, takže je to další cvik, který do toho svého tréninku vždycky zapojuju. No a taky do toho vždycky zapojuju, dá se říct, že téměř vždycky, tlaky nad hlavu s jednoručkama, protože to je opět komplexní cvik, u kterého zapojujete střed těla a který kromě toho, že posiluje veškerý svalstvo ramen, to znamená jak tu přední, střední, tak i částečně tu zadní deltu, tak pochopitelně posiluje i horní část vašich prsních svalů a posiluje to samozřejmě ty tricepsy. Takže pokud já do toho každého svého tréninku zapojím tady ty komplexní cviky, tak mám šanci, nebo tak vím, že jsem už odcvičil i ty periferní svalové skupiny tady v tom tréninku. Jo? A nemusím tím pádem potom se třeba případně zaměřovat nebo dávat tam samostatně cvik na tady ty malé partie. A přitom vím, že jsem splnil tu podmínku, že jsem to odcvičil dvakrát týdně. Protože pokud třeba ten jeden trénink, když řekněme teoreticky, že v tom týdnu pojedu dva tréninky toho vršku mýho těla, tak když v tom jednom tréninku čistě zařadím tady ty tři cviky a vůbec tam nepojedu ty cviky na ty izolovaný malý svalový partie, to znamená nějaký bicepsový zdvih nebo tricepsový zdvih a podobně, tak potom pokud si v tom dalším tréninku toho vršku těla už tady ty cviky dám, to znamená, že tam pojedu třeba řekněme já jezdím většinou v každém tom svém tréninku 6 cviků, jo? Ono mi to potom tak vychází, že když jezdím 6 cviků po 4 sériích s plus minus půlminutovýma pauzama, tak se většinou i s tím rozehřátím vejdu právě do 30 minut. Takže když potom v tom tréninku jedno dám třeba 3 základní komplexní cviky, to znamená kliky, schyby, tlaky nad hlavu, tak potom si můžu dovolit dát tam cvik na triceps izolovaný, dá tam izolovaný cvik na biceps a dá tam třeba upažování s posilovací gumou na střední delty. Jo? A mám takhle odcvičený dvakrát týdně každou svalovou partii. Protože pokud to tady v tom tréninku udělám tady tím způsobem a v tom předchozím tréninku se naopak budu zaměřovat spíš na to třeba, že tam budu dávat víc cviků na záda, to znamená, že pojedu třeba 4 cviky na hrazdě nebo 4 cviky na záda a potom další 2 komplexní cviky, třeba jenom ty kliky nebo ty tlaky na tu hlavu, tak prostě jsem tam ty malý svalový partie odcvičil taky. A tohle to stačí k tomu, abyste mohli říct, že jste ty svalový partie odcvičili dvakrát týdně. Samozřejmě to, co vám furt tloukám do hlavy a co je tady u těch tréninků, který jsou takhle krátký, velice důležitý, je to, aby ten trénink byl dostatečně intenzivní, to znamená, aby společně s těma krátkýma pauzama jste ty série jezdili do vyčerpání, pokud máte tu možnost a dokážete udržet nějakou správnou techniku, abyste si pomohli nějakým drobným cheatingem, abyste vynutili ještě nějaký další opakování a prostě jste opravdu každý ten cvik vodili úplně do mrtva, aby prostě i ty svalové skupiny, které u těch komplexních cviků jenom v uvozovkách pomáhají, tak aby i tady ty pomocní svalové skupiny dostali co proto, abyste je pořádně vyčerpali, jo? Abyste je pořádně zapojili. U spousty tady těch cviků totiž právě využijete ten princip toho zvětšování toho objemu toho vašeho svalu pomocí právě toho mechanického napětí. Obzvlášť tady těch komplexních cviků se hodně tady to mechanické napětí využije, protože u těch komplexních cviků většinou děláte míň těch opakování, protože jsou to většinou těžké cviky, jako jsou ty kliky nebo ty schyby na té hrazdě, tak tam většinou děláte hodně jenom v té první sérii a potom se to rapidně snižuje ty počty. Tak ale prostě je důležitý prostě to jezdit do vyčerpání, tak abyste i ty pomocní skupiny vyčerpali a uplatnili tam jeden z těch principů toho svalového růstu. To znamená buď to mechanické napětí, nebo ten metabolický stres, nebo to poškození těch svalových vláken.
Jo? Takže ona to není taková věda a opravdu ten trénink může být efektivní, i když pojedete třeba jenom 6 cviků, jenom je potřeba ty cviky dobře zvolit a uvidíte, že potom s tím dokážete udělat parádní formu. To, co je ale úplně nejdůležitější, je to, abyste u toho vašeho cvičení zejména vydrželi. I pokud se stane, že ten trénink budete mít nastavený na hovno, nebo ne, že každou tu svalovou partii odcvičíte dostatečně, tak pokud vydržíte, tak ty výsledky vždycky nějaký uvidíte, jo? Důležitý je hlavně zaměřovat se spíš na to, aby to tělo bylo rozposílené kompletně, aby tam nedocházelo k nějakým disbalancím, abyste se třeba nemohli zranit nebo si poškodit třeba rameno, jo, nebo si poškodit třeba rotátorovou manžetu, když budete nějaký ten sval tam víc přetěžovat a podobně. Jo? Každopádně důležitý je vydržet. No. Já myslím, že to by stačilo pro dnešek. Samozřejmě, kdybyste si s tím poskládáním toho vašeho tréninku nebo stravováním, s tím žrádlem pro to, abyste měli tu nejlepší možnou formu, nevěděli rady, určitě naklikejte svalidoma.cz, najdete tam na mě kontakt, pište mi do zpráv na Instagram, pište tady do komentářů, na všechno odpovím, rád vám s tím pomůžu. Pokud to máte jednoduchý, nevíte, jestli vás to cvičení bude bavit, nebo třeba do sebe na začátek nechcete investovat tolik, vyzkoušejte ty balíčky Svalidoma Maximum, jo? Obsahuje jednoduchý tréninkový plán, příklad jídelníčku podle váhové kategorii a můžete si vyzkoušet, jaký to je cvičit pořádně, tak aby to mělo nějaký efekt, jo? Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Lajkujte to, komentujte to, sdílejte to. Pokud tady ten kanál chcete podpořit a chcete mě podpořit jednoduchým způsobem, odebírejte tady ten kanál, aby všichni věděli, že se dá makat i doma. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže, čepéro, jděte makat, děcka. Dneska mi ten trénink sednul jako svině, mám úplně vynikající náladu. No, poletím domů, ještě udělám nějaký reels, nějaký storíčka. Tak to má být, ty vole, tak to svišti, ať to všichni vědí. Mám vás rád, děcka. Opatrujte se. Čepéro!